čas vidíte, který zbývá. Patera. Martin Procházka. Gol! Gol! To snad není pravda! Na 9. minuta. Třetí třetiny 0-0. Svoboda. Gól! Je to tam! Tak přece jen existuje spravedlnost. Dokončit finskou akci. Sihvonen. Patera ho zastavila, můžeme jít dopředu ve třech. Moravec. David Moravec. Gól! Vítej zlatý hetriku! Jsme po třetí za sebou mistři světa! Tak to je fantazie! Co ještě na ty dorážky, kde je puk? Stále ve hře a gol! Přes prázdnou, přes celé kluziště, gól! Gól! Přes celé kluziště! Češi vedou 3-0, čas 59-07. Asi Josef Fašíček dal ten poslední gól. Nevím, ani Persson tam nemá to postavení podle předpisu, ale kotouč se odráží na švédského hole, Vampola u něj bojuje. Boráček posílá před bránu, Rachůnek na pál, gól! Gól! Rachůnek prostřelil! 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2.